Jeseníky. Výjimečné hory, které jsou synonymem čisté panenské přírody. Jedno z vůbec nejvzácnějších míst České republiky. Drsný, ale krásný kraj, který díky své jedinečnosti nemá ve střední Evropě obdoby. Stejně jedinečné je i pivo Holba. Hanušovice. Právě zde se v malebném horském údolí již od roku 1874 vaří nezaměnitelné pivo, ve kterém se snoubí voda z horských pramenů, osvěžující životodárný dech hor, nedotčená příroda, vyhlášený slad z moravských ječmenů, nejkvalitnější tršický chmel, tradiční český postup vaření, umění a zkušenosti našich pivovarníků a mistra sládka. Proto je pivo Holba dlouhodobě oceňováno a žádáno. Vyvážíme jej do více než 40 zemí světa. Vychutnejte si výjimečné pivo Holba. Holba. Ryzí pivo z hor.